široký slav zároveň zepředu. Uvolnit hrudník z boku z libovolné strany. Uvolnit zády k rozhočí, předvěte oba bicepsy ze zadu. Uvolnit široký svál zároveň ze zadu. Uvolnit triceps z libovolné strany. Uvolnit členem k rozhočím, předvejte pózu břicho a stehna. Uvolnit, já vám děkuji a prosím, hudební režii u minutu hudby na volné pozování. Obzdal!
pravou bok. Pravou bok. Paty na zem. Pravou bok. Pravou bok. Předvejte oba bicepsy zepředu. Jedna noha je unožená. Široký sval zádový zepředu. Uvolni hrudník z boku z vyvolené strany. Uvolni, otočte se zády k rozhodčím a převeďte oba bicepsy ze zadu. Petře nohu na špičku, jednu dozadu. Uvolni, široký svál zároveň ze zadu. Uvolni, triceps z libovolné strany. Čelem k rozhodčím. Rychlo a sehnat. Uvolňte, vám děkuji. Prosím hudební režii o minutu hudby na volné pozování. Pánové, pódium je vaše. Pouzdáv! A můžete odejít do zákulisí. Třetí místo a soška barvy bronzové nebo plastika barvy bronzové bude patřit Petru Strupkovi. Yeah!